Jubilejní 10. týden hokeje se chýlí ke konci. Objeli jsme s vámi celou Českou republiku a naší poslední zastávkou je Vrchlabí, kde má hokej mnohaletou tradici. V poslední době se ale do povědomí fanoušků dostal ještě víc, a to i díky novému logu, nebo příchodem skvělých hokejistů, jako je Jaroslav Bednář, Jaroslav Hlinka nebo Petr Sýkora. Někteří z vás už možná tuší, že se dnes budeme bavit o budování klubové identity. Tak, klubová identita pro mě nebo pro nás znamená samozřejmě určitě logo s tím souvisí s tím ta atmosféra v tom klubu, zázemí, vedení, propojenost vlastně pana majitele, manažera s náma, s ostatníma, co tady máme tu důvěru to tady dělat. A samozřejmě i tenhle ten, jak už jsem zmínil, tenhle ten hezký stadion a to všechno podle mě je propojený. Fanouškovská základna, je toho strašně moc, co si myslím, že se dá představit pod pojmem klubová identita. My to máme založený převážně na rodinné atmosféře. To znamená, že my jsme tady všichni kamarádi, přátelé, od majitele přes trenéry Ačka, mládeže, rolbaře až po další pomocníky. Samozřejmě to souvisí s tím, že jsme malé město, Brána, Krkonoš, blízko krásné hory okolo. Takže řekl bych, že ta rodina a to pozitivní prostředí, to je asi základ toho našeho úspěchu. My jsme v nedávné době změnili logo, dali jsme vlastně do našeho znaku Krakonoše, což je symbol Krkonoš, a myslím si, že veřejnosti se to líbí a mám na to zatím jenom pozitivní ohlasy. Každý sportovní klub hokejový nevýjímaje by se měl snažit budovat svoji vlastní klubovou identitu, která ho bude definovat a zároveň odlišovat od dalších sportovních klubů. Klubová identita určitě rozhoduje, protože jako rodič bych určitě nechtěl dát dítě někam, kde to je nějaká divočina. Ve Vrchlabí hraju už druhý rok. Jsou tady super lidi a baví mě to tady. Je to tady skoro na horách, vybízí to úplně k zimním sportům, což hokej tak je, takže atmosféra je tady dobrá, zimák je pěkný, když chodí lidi, tak je to super. Jak jste sami slyšeli, klubová identita je důležitá pro vnímání hokejové i nehokejové veřejnosti. My vám děkujeme, že jste s námi absolvovali jubilejní 10. týden hokeje. Pokud vás zajímají další informace, sledujte náš web pojdhrathokej.cz, kde najdete všechny odpovědi. Sledovat nás ale můžete i na Facebooku, Instagramu nebo YouTube, kam přidáváme další zajímavá videa a materiály. No a tady z Vrchlabí už je to všechno. Na podzim se na vás budeme zase těšit. Ahoj!